Tak dobrý den lidi, já vás tady vítám u mého videa Soccer Star. Víte, no tak já jsem hrozný závislák, tyva. Tak vidíte, jmenuji se Hansel, co jsem na Soccer Star, svědci. Ano, jsem ve 4. lize a jsem záložník a jsem v FKC Rakvice. No, tak se podíváme na tu jednu píču starou tlustou, která mi dala práci. Ale ty píčo jedna, já tam makám za tebe, ty píčo jedna, aby tě chytl čemer do rana. Ty vole, já tam míchám, šukám za peníze a ty mi dáš jenom ty vole 32 000 jebeti, abych chcipla do rana. Pane bože, vidíte, jaký jsou ti lidi jedli. Pane bože. No, tak do toho svého retardovi na tlumu. FK Hovnovice. Jmenuje se Rakvice, ale já tam říkám Hovnovice, protože jsme takový slaboši, že prohráváme. Motherfucker. No, pičo, no, Adidas, pičo, to? Myslíš si, že jsi nějaká velká holka? No, Adidas, pičo, že máš úplně červený, ty pičo, jedna stará, no, co ty pičo, nedělej respekt, nechci respekt, tak dělám respekt, ne ty svině, neskoušej, vole, no, pičo, já vykopám míček, co pičo, takový bugy, neskoušej na mě ty svině, ty vole, hej, já jsem na tebe 20 000 buzerance. Ježíš, Armandy boy, takový šiška žaludma na hlavě, co to ty vole je? To jak kdyby si vysel na hlavu můj děda, vole. Ne, ty vole Gramba, vole, on vypadá jak Obama. No sorry, tak takhle, žádný Obama, pičo. Toto je Miloš Zeman, vole, když vole se zvolil, vole, hej ne. A jsem Michael Jackson, tak tam tancuje pomíček, ano, žalud dodal, no, a takovýhle měl jsem nebyl míček, ano, Hannes, vole, hrozný sráč, vole, myslím si, že je jaký 77, je to apokalyptický jméno, no, jako do pěti ty svině, ano, běž báně, máš patří, vole, to za píča, ano, ale pičo, to ty odbíjá, vole, co si myslíš, vole, že jsi nějaký velký týpek, co pičo, nečum, vole, ten tvůj bankáč, vole, to je jak mi, vole, ostěhaný peněz, vole, buzno jedna. Jo, to každý svém přísnohez, jo, pičo, to měl být červený, pičo. Pojebanej, vole, a ty jestli nedáš penaltu, tak vole, ty stačí na tlamy, ale chci ty havon. Co pičo, ty to je dopaná hlava. Co dělat, piču, je to jest to vole, nedokážu usnásadit ty svině. Co pičo, vole, čo jdeme, ty pičo, jsi jebu, co? Ty pičo, to je hovnočuč, motherfucker. Ježíš, zase vole, hovno, teraz. Ano, macipaci, pičo, macipaci, no, ty myslíš, že patičky, vole, táta nosí patičky, vole, no ano, co si myslíš? No, jasná, Horáková, pičo, Horáková s tou sériou, ty pičo, nekopíruj, vole, nebo ti skopíruj hned já, ale vysere se ti na hlavu, abys měla takový lepší účest, co? To chutí ho nelakuj, ale mojí sračkou, ty svině. Hej, ty vole, dělej, vole. Co si myslíš, že jsi nějaká velká holka? Jsi prý malá holka, vole. Co si myslíš, tak pomalý, to aj, vole, pičo, no, můj táta je rychlejší, vole. No, co si myslíš? Ježiši, pičo. Ty vole, kdyby tady byl Michael Jackson, tak ten by tě pokal až do rana, vole. Ne, vole, Michael Jackson, pičo. Tam by měl být, vole, no, Václav Klaus, vole. Ten by tě zabil, vole. Bíno, se chytá tam čuránem, vole, bany, vole. Zase piču oholeno ptákama na hlavě. Takový pičus. Hej, ne lidi. Hej, já se nemůžu dívat na ty půdičky. Teď vole to přeskočí, víte? Co pičo, 1-0, jo, ty pičo. Tak to jste si mysleli, že 1-0 vyhrajeme, pičo, to mělo být tak 10-0, vy píčajemně. Pičo, já jsem cigán niga, vole. Cigáňa, vole, musíte umět, vole, dá lidi, hej.
No, pičo, co? Jako, myslíš, že jsi nějaký týpák? Týpák, co? Začínáme ty dětku s kafem, pičo. Co si myslíš, vole? Dnes ani nebo tam si dva vylotí to na tvůj pojebaný ksich, ty svině. Co, pičo? No, tak jsem se už vybrděl, takže tohle máme dál nějaký výzvy na zjiště čekat vlastně vyzvatel. Ano, a jak se jmenuješ? Myšikár? Co? Myšikár Pičo nebo Gabor nebo co? Nějaký poseranti? Co si o sobě myslíte? Pičo, žandrmi, já tu katrata, pičo, hej, kurva to katrata svině. Ahoj.